Těžko se mi to hodnotí, protože myslím si, že jsme nepředvedli špatný výkon. Bohužel bez koncovky nedali jsme branky a v závěru jsme vyřešili, když jsme se už chystali na powerplay, vyřešili špatně situaci 2-2. Inkasovali jsme třetí branku, přitom chvíličku předtím jsme šáli po vyrovnání, ale bohužel dali jsme méně brank, protože jsme prohráli. Tak my jsme věděli o ofenzivní síle soupeře, velmi nebezpečný 2-1, 3-2. Takže jsme se snažili tu taktiku pořídit tomu, aby jsme je do toho nepustili. Dvakrát jsme je pustili, dali nám jeden gól. To si myslím, že rozhodlo, protože momentálně víc než 3 góly nedáváme, tak jsme museli pohlídat dozadu a ta taktika nám vyšla. Vyhráli jsme 3-1, no. Takže my jsme spokojení.